Už nějaký ten pátek hrajeme tady u mě ve studiu s klukama Šipky. Ale mně se ještě nikdy nepovedlo za celou tu dobu hodit ten úplně nejvyšší možný hod, který můžete. No a to je 180. A já jsem si řekl, že to v dnešním videu zlomím. Yes! Ty kráso, kámo, je to tam. Je to tam. No ale každopádně takhle to udělat nechci. Protože teď jsme to fejkli ve videu. Já to chci udělat legit, tak jak se to má. Takže, dámy a pánové, pouštím stopky a uvidíme, jak dlouho mi bude trvat hodit moji první opravdovou 180. Jdeme na to. Začínáme moc pěkně, kámo. Začínáme moc pěkně, ty kráso. 2x12 a nic. Ježišmarja. Ono to půjde. Jak jsem říkal, už nějaký ten pátek tady hrajem, takže to není úplně, že bych začínal jako předevčírem. Na druhou stranu jsem to nikdy nehrál profi, jo. Začali jsme tady hrát s klukama, prostě upíval tohle a občas si zahrajem jednou týdně. Já jsem ještě nehodil ani jednu triple 20. A tady pan kameraman je mi svědkem, že ty tady občas jako hážu dvě za sebou, ty triple 20 a teď ani jednu. Jak se blížíš? Blížím se ale k jedný, já potřebuju tři, kámo. Já potřebuju tři. Yes! První triple 20. A teď si říct mega důležitou věc. Tady ta triple 20 byla třetí šipka. Což znamená, já teď vytáhnu tady ty dvě. Tohle tam nechám a když bych trefil tady ty dvě, což se nestane. Tak to počítám jako 180. Jde mi o to, aby když hned první šipkou minu, aby hned pro tu první šipku nemusel jít a nevytahávali jak blázen, což by vlastně vyšlo na stejno. Takže já když to hodím třetí šipkou, tak vezmu ty dvě, které už tam byly zapíchlý a jakoby následují ty další dvě, takže potřebuji hodit prostě třikrát triple 20 v řadě, což znamená, když tohle byla třetí šipka, tak teď pořád mám šanci na 180, jo, když teď kontrefil touhle šipkou. A netrefil jsem, takže je to úplně jedno. A teď už můžu samozřejmě vytáhnout všechny. Musíte být prostě tři po sobě jdoucí šipky. Tyjo, doufám, že to chápete. Jo, že když bych teď netrefil, tak bych tam zase musel jít. Takže prostě každá šipka má jako, hele, je tam jedna. Každá šipka má prostě šanci. Kámo, dvě za sebou, to si děláš srandu. Je to tady, tyjo, já potřebuji tady pocať. No tak. Kámo, to si děláš srandu, 9 minut 16, to si děláš srandu, ty vole, to není možný, hej, chápeš to, co se teď stalo? My jsme nové čekali, že tady to video budeme točit třeba dva dny, že po dvou hodinách tady přestaneme, jestli to bude stříhat a tohle. A já jsem to kámo za kolik? Za 16 minut? Za 9 minut 18 vteřin, kámo, jsem hodil. Triple 2, ty počkej, 108, je tam kámo, zabrte to detailu ještě. Ty vole, je to tady, hej, tak to jsem fakt nečekal tohle, to si děláš srandu, kámo. Tak to jsem ultra nečekal, ty vole.
Ty vole, tak to je hustý. Tak dámy a pánové, moje první 180, ty mám ji krásně. Krásně tady zaznamenanou, natočenou. Ani ne 10 minut, jo, prostě. Ty, a ze začátku jsem vůbec neházel. Vůbec jsem se ani jednou nemohl trefit. A teď najednou šup, dvě a hned poprvé, co jsem měl šanci tou třetí šipku dohodit, kde jsem se trefil a mám jí tam! Mám jí tam, každopádně pro dnešní video už to bude všechno teda. Já vám moc děkuju za zhlédnutí. Doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud určitě dejte like, pokud ještě nemáte odběr, tak to můžete napravit. Omlouvám se teda, že je trošku kratší, ale jako bohužel bohu dík to vyšlo celkem rychle. Každopádně určitě do příště vymyslím zase nějaký zajímavý další challenge nebo výzvy, když tak pište dolů do komentářů, co by vás třeba bavilo jako dalšího, co bych se měl naučit a nebudu to vám kecávat. Mega moc díky ještě jednou, mějte se fajn. A uvidíme se u nějakého příštího videa. Čus! Kámo, je to tam, ty vole. Kámo! Kámo, ti do p***a, druhá 180, to si děláš srandu! No to si děláš p***, ty vole, k***a, jo? To není možný, ty vole. Kámo, jak dlouho hážu, 2 minuty třeba? Ne, to není možný, tak to je hustý.